Trápí vás vysoké náklady za kancelář? Nebaví vás sekretářka? Vytvořte si u nás virtuální kancelář a zbavte se jich. Naši pracovníci mimo jiné za vás převezmou poštu, vyřídí příchozí hovor a osobní styk s případnou návštěvou. V případě nutnosti schůzky s vašimi obchodními partnery vám pronajmeme zasedací místnost či hodinovou kancelář. Zvýšíme vám prestiž. Vaše kancelář už u nás nikdy nezapadne prachem. www.chytrékanceláře.cz Přenechte své starosti s kanceláří na nás.